Vítejte ve světě Minecraftu. To vesnice z Minecraftu a půjdeme se podívat, jak vypadá ve Fortniteu. Jo, co guys, já vás vítám u nového videa ze hry Fortnite a v dnešním videu se musíme podívat na něco speciálního, protože já jsem objevil úplně skvělou věc, dámy a pánové, a tou věcí je tenhle ten kód. Je to kód 17187978694045. Pojďme se na něho podívat. Co si myslíte, že to bude? Běžte teď do komentářů a hlasujte, co si myslíte, že na tomhle kódu bude. I když počkat, ono vlastně, vy už to víte podle názvu. No nic. Tak když už jste v komentářích, tak rovnou můžete zanechat like a pokud ještě nemáte odběr, tak stiskněte tlačítko odběr a nezapomeňte dát ten zvoneček, aby vám přišlo každý upozornění a pokud byste mě chtěli podpořit, tak mě můžete podpořit v obchodě Support Creator, je to úplně zdarma a dámy a pánové, co to je? Tohle je ale úplně něco jiného. Co to doháje je? Jsem zpátky a mám nový kód, dámy a pánové. Tenhle stem by už měl fungovat, takže tohle to celé smažem. Nový kód je tedy 25, 83, 30, 32, 63 a 90. Funguje, funguje. A pojďme se podívat na to, jestli teďkom bude opravdu fungovat, protože ten první kód měl fungovat, nefungoval, byla na něm už úplně jiná mapa, takže autor celý ten kód předělal, co už je docela škoda, protože ta mapa, která tam byla, byla fakt dobrá. Ale pojďme se teďkom podívat na tenhle ten kód. A nebo je to možné, že autor si chtěl akorát udělat takhle nějak jakože reklamu na svůj kód, že řekne OK, tohle je kód týhle z té mapy, ale přitom tam je jeho kód. A nebo se jenom spletl. No nic, tady se nám to načte, my se na to jdeme podívat, dámy a pánové, a mě to přijde jako zajímavá věc, protože dost lidí se tady dává práci s kreativem, tak proč se na to nepodívat, co tady to, jo, tohle ten laptop sniper je docela dobrý a už to máme, pojďme do toho a co tady máme, dámy a pánové, jak už jste podle názvu mohli poznat, dáme start. Vítejte ve světě Minecraftu, dámy a pánové, tohle je hustý. Ještě kdyby tady hrála ta hudba, víte co, prostě ta Minecraft hudba, přesně tady tato, ale to tady bohužel nemůžeme mít, protože má své autorský práva, i když to je, no i když ono prakticky nemá, ale tak to je jedno, nebudu to riskovat. Pojďme to tady prohledat, máme tady čestky, pojďme se podívat na ty čestky. Můžete tady hrát s kamarádama, je to takový battle proti kamarádům, dobře, máme tady nějaké tyto legendární, ukažte mi to, jasně, mám. Tak takový standard, no, jsme tady dostali. Všechny česky jsou stejný, takže pohoda. Pojďme tuhle mapu prohledat. Můžeme ničit, nemůžeme. Mapa je nezničitelná, perfektní. Tady můžete s kamarádama dávat si 1v1 proti sobě, což je docela dobrý. Tady máme domeček. Pro villagery, chápete, ne? A tady máme další domeček, tady máme strom, natěžíme strom, budeme mít materiál. Ne, takhle to nefunguje. A škoda. Tamhle někdo něco zasadil dokonce. Půjdeme se na to pojet. To mě hodně hrozně moc zajímá. Ho. Pojďme tady. No jasně, tady dáte farmaření lidičky, tady si víte, jak tam dal ty malinký bloky, aby to vypadalo reálně. Co ta voda? Škoda to, že ta voda není reálná, je to jenom prostě blok modrý barvy, no. Ale bylo by to hustý, ještě tady mohl udělat miniaturní lodičku někde, ty brďo, hej lidi, to by bylo luxusní. Normálně uděláme si taky někdy svůj svět ve Fortniteu. Ty láva? Tady už můžete dát ale reálnou lávu. No i když ona vlastně reálná láva, ona musí být prostě z bloku, no, takže jako dal si nad tím práci. Tohle je tak nějak, co tady máme? Máme tady ještě v okolí něco nebo ne? Ukažte mi tady. Nic. Dámy a pánové, já bych si s vámi udělal velikánskou mapu přes celý blok. Tohle je jenom prostředek bloku, jo, ale já bych to udělal přes úplně celý blok. Co na to říkáte? Napište mi do komentářů, jestli si myslíte, že tohle to bude dobrý nápad a jestli něco uděláme. Mě by to zajímalo a myslím, že by to bylo fakt skvělý. Tady další domeček a jinak jakoby koukám, nic moc tady není. Já jsem dokonce viděl, že by tady někdo mohl stavět, ale bohužel nevím, jak, kde vzal materiál. Ale měl u sebe materiál, já vím, že ho natěžit nemůžeme. Nemůžeme ty domečky nějak rozebrat, nebo já fakt nevím lidi, ale viděl jsem u někoho, jak na téhle mapě mohl stavět. Tady máme tu vodu.
Takže ta voda nám teče odsaď až tamhle z toho vodopadu. Pojďme se bát nahoru, není něco nahoře, nejsou tady skrytý česky nebo něco takového. Ale tenhle ten Fortnite svět v Minecraftu, teda Minecraft svět ve Fortniteu je fakt hustý. Dámy a pánové, my se ještě podíváme, to bude zase v jiném videu, ale podíváme se na Fortnite svět v Minecraftu. Takže buďte připravený, protože se podíváme na obě dvě verze a nahoru, ty brďo, kudy se tam mám dostat, jakože, počkejte, tady ne. Ne, no nic, ale buďte připravení na to, že se podíváme i na Fortnite v Minecraftu, takže zanedlouho se podíváme, jak to vypadá v Minecraftu. A nahoru se nemůžu prostě dostat, tam se nedá dostat, dámy a pánové, ukažte. Ne, tam se prostě nedá dostat. Ne, nedá, no, tady, hele, počkejte, tady a tady se nedá skočit nijak. A odsaď se tam taky nedá skočit, protože už je více jak dva bloky, tamhle to je tři, to nevyskočíme, my skočíme dva. Takže vidíte, tam máte jenom plácek s vodou. Ale nic moc jako by tady není, no. Jako čekal jsem, že toho bude víc. Čekal jsem, že to bude trošičku víc. Já se zkusím podívat ještě na jiný svět. Dámy a pánové, našel jsem ještě jeden kód. Pojďme se na něho podívat. Ty mě zajímá, ten by měl být lepší, měl by to být propracovanější. A měli byste tam s kamarádama moc hrát hide and seek. Tady se na to mrkneme, pojďme. Tak já se ho tady zadám, tenhle ten kód. Tenhle se to smažeme. A zadáme tam kód, kde to máme, 71, 28, 23, 63, 22, 82, funguje? Ano, funguje, ano. The Villager FFA Map, nice. Funguje to, což je super věc. A pojďme se teda podívat, jak vypadá village vesnice, jo? Villager vesnice ve Fortniteu. Je to vesnice z Minecraftu a půjdeme se podívat, jak vypadá ve Fortniteu. Už se to načetlo? Ještě ne, bože můj, tomu tak dlouho trvá. A už to máme. Tak, ukažte mi to, dámy a pánové, ukažte. Lol, vypadá to dobře. Vypadá to dobře. Tak počkejte, já to startnu a jdeme se na to podívat. Máme tady dokonce i obilí. Vesně, no, tenhle ten plot to kazí, jo. Ale nebudeme si všímat tohohle plotu. Máme tady něco v česce. Jo, máme tady zbraně, takže jo, pohoda, chápu. No nic, ale pojďme se podívat. No, jakože... Když se podíváme takhle tohle, ty brdějo, tohle to není Minecraft, v Minecraftu nejsou prostě zaoblený bloky, jo. Tohle to autor docela pokazil, všude tady máte nějaký bloky, jakože se můžete schovat úplně všude, já to chápu, jakoby, že to chtěl udělat pěkně, my tady máme prase, ukažte. Ho, no, já jsem teda, no, jako myslel jsem, že to prase bude teda hezčí, no, na to, že by to měla být propracovanější mapa, je tady tohle ta mapa opravdu strašná. Dobře, baráky jsou jako z Minecraftu, ale zbytek, však tohle z toho v Minecraftu ani není, tyjo. Grill v Minecraftu taky není. Máme tady aspoň, jsou tady všude stejné věci, což chápu, bylo by to fér jako oproti ostatním, aby někdo neměl třeba granátomet nebo takhle. Ale zase cením, že tady udělal tu, jak se to jmenuje, jak se tomu nadává, lidičky, no. No, vy víte, jak se to jmenuje, já si nemůžu vzpomenout, ale nemusel tady dávat tu lampu. Tady se vylila láva, to všichni víme, vždycky tady jsme rozvíjeli lávu, nebo jsme si ji odtud brali z té village vesnice. Tady by měla být čestka. Ne, mohl jsem dodat čestku. Dámy a pánové, my si uděláme svoji vlastní vesnici. Ale to až zase v dalším videu. No nic, dámy a pánové, tady tato vesnice teda není nic moc extra. Dokonce jako, možná si s tím někdo dal trošičku práce, je extrémně malá, ale zase, dejme tomu, nezapadá to do toho stylu Minecraftu. A... Protože to nezapadá do stylu Minecraftu, tak si v dalším videu uděláme svoji vlastní village vesnici tady ve Fortniteu z Minecraftu. Řekl jsem to sice složitě, šlo to určitě jednodušeji říct, ale to je úplně jedno. Proč říkat věci jednodušeji, když jdou říct složitě? No nic, ale pro dnešní video to bude asi všechno. Mě to tady trošičku zklamalo, první kód nefungoval, druhý kód byl docela dobrý a tenhle ten kód mě zklamal s tím, že jsou tady fakt lampy a všechny tyhle ty kraviny, které prostě do Fortniteu nepatřejí. Tady můžete normálně jako seeker utíct, což nemá autor domyšlený, takže nebudeme to řešit. No nic, pokud se vám dnešní video líbilo, můžete rozhodně zanechat like, pro více videí zanechte odběr, popřípadě můžete sdílet mezi své kamarády. My se společně uvidíme zase u dalšího videa, do komentářů mi napište, jestli byste chtěli, aby jsme si postavili vesnici tady ve Fortniteu, která by byla v stylem z Minecraftu a u dalšího videa zatím zdarec.